Tedy čau lidi, dneska jsou 3 hodiny ráno a jsme tady u lesa a budeme lovit Skibidi Toilet. Máme tady náš tým. Ahoj. Ahoj, ahoj. Máme tady náš tým. Ahoj. Jo? A jdeme lovit Skibidi hajzl. Já mám mluvit? Jo, už to točí, vole. Tak jo, takže lidi, už jsme tady. Wow. A budeme teda lovit Skibidi Toilet, jo. Tady někde v těchto končinách se vyskytuje. Slyšeli jste nějaký zvuky? Jo, slyšel. Určitě ten Skibidi. Ryze. No, hele, já bych se tam šel podívat lidi. Pojďme se tam podívat. Třeba tam něco bude, třeba ne. Skibidi si tu. No Skibidi, jo? Já jsem tady, takže si mě boj. Houba! Já jsem se tý houby velmi vylekal. Houba byla zneškodněna. Skibidi znak. No, že se nestydí ta houba nás takhle dělám. To je oběd Skibidiho. To je jeho oběd. Tady byl Skibidi. Já jsem si něco bodu. Skibidi. Tady Skibidi, jo, tady jsou klacky. Skibidi. On tady totiž běžel a spadl. Takhle velký má nohy. Není to náhodou Skibidi Spider. Což je to jeho vidíš to, jo. Se ho. Dobrá odpověď. Slyšel jste to? Utíkejte, rychle, zdrajte! Skibidi nás honí. Utíkáme mu. Utekli jsme z Skibidi Toiletu, ale je pořád za námi. Musíme mu utíkat. Jak se dá? Posvítil do očí! Máme se naběhl dole do rybníka, ale to je jedno. Pojďte tady doprava. Schováme se! Jsme asi v bezpečí. Asi jo. Nepoval! On to Skibidi vzal. Musíme se schovat. On je působí Skibidi Toiletem. Co budeme dělat? Musíme ho zneškodnit. Musíme ho zneškodnit. Ne! Utíkej! Skibidi Toilet. Jste normální? Byl jsi posednutý Skibidi Toiletem. Co to meleš? Posednutý Skibidi Toilet. A chtěl jsi nás zabít. Kde to jsme? Tady blbě. Aha. Když jsme se tu vzali, já si pamatuju, že jsme byli tam. Běželi jsme na jednu. Musíme to nějak zabarikádovat. Pojď rychle. Jo? Už to nikdy neotevře lidi. Ještě to zarazím trochu. Nefunguje to. Tam je Skibidi! Spaka, tam je Skibidi! Já se fakt bojím, nevím, co vám budeme dělat. Se musíme vylízt oknem. Jsem vás poslednej lidi. Když tam vzadu vylezeme oknem, tak třeba... Co když tam nás skočí Skibidi? Ne, bude tam vzadu, takže pojď. On nás tu zavřel. On nás tu zavřel? Pust nás! Skibidi je jeden černej. Bacha za tím oknem! Pojďte tímhle! Pojďte tady, tady! Zdrej! Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop dim dim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop dim dim. Schovejte se do... Schováme se do popelnic. Jo, schováme se do popelnic. Do papíru. Do papíru, tam nebude bordel. Jdeme, pojď.
Asi No to lidi, já jsem vzal ten skibidi, podívám se tady do popelnice. Co se to děje? Nevíš, co se děje? Ne, já se bojím. Co se děje dole? Tam je ruka. Ruka. Co se děje? Někdo vylejzá. Hej, já se bojím. Mohl by toto být Hej, popelnice. zkus tam strčit tu pistole a... Zdrej. Zdrej. On vylízá z té popelnice. Vylízá. Utíkej! Riznu. Nejsi skvělý. Dobrý, stačí, má dost. Jsi v pohodě, Jakuba? Jo! A musíme zrát. Dobrý. Skibidi! My style is ridiculous. Dokažené! Tamhle je! Dáme! Kde? Střílej! Tamhle, Engle, střílej! Zvládli jsme to, lidičky, oslava! Ukaž nám své střelecké dovednosti. Wow. Wow, kámo, On to je... se zvedá! Střílej! Dobrý, zabili jsme ho! Utíkejte! Zvládli jsme to. Lidičky, zvládli jsme to, už nemusím říct. Lidičky, zvládli jsme to, co říká Ned na dnešní. Plus 1 000 000 eury. Takže ty jsi z toho šťastný, co ty? Jak se cítíš po tom, co jsi zabil skibidi toilet? Nezdá se mi, mám nějaký divný pocit. Ty jsi úplně riznul. Mám nějaký divný pocit z toho. Ne. To nemůžeš udělat. Už mám toho dost. Ne, Já už to nezvládnu. Těch skibidi, tohle tu je moc. Ne, on se zabil! On se zastřelil! Co budeme dělat? Počkej, jako, co když ho tady skibidi posedne, musíme rychle zdrhat. Nech ho tu. Zdrhej, máš zbraň? Dobrý. Zdrháme. Podívejte na něj, on běží za náma. On to přežil. Jsi pořád. No jak tohle dopadne, lidičky, se dozvíte v dalším díle.